Tak pro nás to bylo těžké utkání. My jsme přijeli s hodně mladým týmem a měli jsme hodně mladých kluků v obraně a chtěli jsme tady odehrát samozřejmě dobrý zápas. Já si myslím, že jsme se dvě třetiny drželi, i když domácí mají silný tým a myslím si, že měli víc hry. Ale myslím si, že dvě třetiny z naší strany byly dobrý, tam jsme měli nějaké příležitosti ještě ke skórování a bohužel trošku nás mrzí ten závěr toho utkání, že jsme tam prostě dostali ty tři góly, ale já bych chtěl ty kluky, dneska tady i debitovali nějaký hráči z naší strany, takže já si myslím, že nakoukli do velkého hokeje a zjistili, co to všechno obnáší hrát seniorský hokej, takže já si myslím, že trošku nás mrzí ten závěr, ale odvedli jsme tady poctivý výkon a myslím si, že se nemáme za co stydět, ale domácí vyhráli zaslouženě, byli lepší a ten závěr jim patřil a říkám, my musíme jít dál. Já si myslím, že dneska jsme dobře vstoupili do utkání, vedli jsme 2-0, ale tam pak jsme bohužel udělali zbytečný fauly, Benátky snížili na 2-1, dostali se do hry a druhá třetina nebyla dobrá z naší strany a ve třetí třetině si myslím, že jsme to zlepšili a zaslouženě vstřelili góly a vyhráli.